Zápas hodnotí i hlavní trenér našich hráček, pan Pavel Krbec. Pavle, 2/3 vyrovnané utkání, v poslední ukázal Chodov své kvality. Jak zápas hodnotíš? Tak, já myslím, že to bylo 50 minut vyrovnané utkání. Že to bylo o tom, že umíme potrápit silného soupeře. Vlastně jsme to předvedli s Ostravou, s Tigers, teďka s Chodovem. 50 minut prostě jsme schopní hrát nějakým způsobem i vyrovnaný zápasy, a pak nám chybí, jsem si trošku, není o kondici, to je prostě o nějakém herním myšlení, no, ale jako se to zlepšuje za mě, jo, jako bohužel pak se trápíme se slabšíma soupeřema, je to takový, nevím, blbě se to hodnotí, no, jsem trošku zklamaný, jsem tomu trošku věřil, že myslím si, že za ten výkon jsme si bodík dneska asi zasloužili, no. V neděli nás čeká Panthers. Papírově asi slabší možná soupeř. Co od zápasu očekáme? S čím půjdeme do zápasu? Tak tam musíme jít vyhrát, ale tak jako Panthers slabší soupeř a nicméně před náma v tabulce, že? A jako sice to bude těžký zápas, bude to boj a myslím, že doufám, že šťastný jako pro nás, no. Jako dneska zase výborný výkon golmanky, takže když tohle jako potvrdíme, tak jako snad vyhrajeme, no. Díky. To byl Pavel Krbec, hlavní trenér našich hráček.